Já mám tady čest vás nebo přivítat tady mezi námi dva autory, ten další příspěvek, který bude dílem dvou autorů, a přednesou ho kolegyně doktorka inženýrka Marie Vymazalová a doktor Marek Brčák. Já rozumím té spolupráci jako mezioborové spolupráci, protože pan doktor Brčák je historik a archivář, pracuje jako vědecký pracovník Ústavu dějin Univerzity Karlovy a specializuje se na církevní dějiny a dějiny vzdělanosti, a jeho nedávnou publikací je monografie o působení kapucínského řádu na našem území. Paní kolegyně Vymazalová je historička umění, ale s takovými jaksi širšími přesahy. Zabývá se vlastně uměním a kulturou od pravěku až po raný novověk, když se prezentuje, nebo vlastně ve svém životopise uvádí, že hlavní oblastí jejího zájmu je české a italské malířství 17. a 18. století, ale v tom přehledu prací a projektů, kterým se věnovala, tak jsou i vlastně záležitosti, které se týkají pravěku, středověku, raného novověku. Kolegyně je i za různými projekty, jako byla výstava o svaté Ludmile, a vlastně věnovala se i dalším projektům, a neřekl jsem tedy, že působí na Ústavu pro dějiny křesťanského umění na Katolické teologické fakultě. A dnes tedy uslyšíme od obou autorů příspěvek, který je věnován Petru Brandlovi jako malíři ve službách kapucínského řádu. Tak já se spolu s vámi těším na tento příspěvek a předávám slovo. Dobrý den, děkuji moc za milé představení. Vážené kolegyně a kolegové, v kapucínských řádových kostelech spadajících v raném novověku pod českomoravskou provincii kapucínskou lze ve velkém množství nalézt i obrazy, které namalovali tehdejší přední mistři působící v českých zemích. To i přesto, že se zdejší kapucíni jako františkánský žebravý řád bránili přehnané zdobnosti ve svých chrámech. Chtěli totiž, aby interiér jejich kostelů odpovídal osobité řádové architektuře, což mělo v návštěvníkovi vzbuzovat pocit, že pohrdají povrchním životem v marnosti a rozkoši. Namátkou ze zbytla Karla Škréty, nacházející se v pražském novoměstském kostele svatého Josefa, Joachima von Sandráta v brněnském kostele nalezení svatého kříže, či Tobiase Poka v litoměřickém kostele svaté Ludmily. Pro většinu raně novověkých výtvarních děl kapucínské provenience, u níž známe více informací k jejich vzniku, je společné, že je kapucíni nehradili ani neobjednávali. Finanční zajištění a často i veškerá jednání obstarával totiž řádový mecenář, mnohdy patron daného kláštera či Lorety. V případě Loret je však někdy doložena i angažovanost kapucínských zákristiánů, kteří výjimečně místo svých světských předkládali patronům účty za uměleckou výzdobu k proplacení. Šlechtický mecenáš, obzvláště pokud se jednalo zároveň o uměleckou výzdobu. Šlechtický mecenáš, obzvláště pokud se jednalo zároveň o patrona konkrétního řeholního domu, někdy mohl mít i hlavní slovo z hlediska výběru těchto děl a nemusel zcela respektovat kapucínská doporučení, což bylo obzvláště palčivé v případě řádových kostelů, nikoli však Loret. Kapucíni, kteří v raném novověku dle svých přísných řádových pravidel nesměli disponovat penězi, tak byli zcela závislí na přízni svých dobrodinců, kteří si, zejména pokud se jednalo o významné přívržence, nemohli dovolit ztratit, a to i za cenu určitých kompromisů. V příspěvku zaměřeném na služby Petra Brandla kapucínský řád chceme blíže ukázat proces, jak v prostředí tohoto řádu vznikala výtvarná díla, a zároveň jeho tři konkrétní díla zasadit do širšího uměleckého a historického kontextu. U jednotlivých způsobů dodání děl zde z časových důvodů uvedeme vždy jen jeden či dva příklady. V ojedinělých případech si kapucíni, stejně jako další řeholní řády, níž zde zmíní třeba jezuity či bosé augustiniáni, obstarávali výzdobu svých kostelů a klášterů svými zdroji, to je za pomoci členů řádu, kteří byli umělecky nadějní.
z nich nejznámější a nejhodnotnější jsou práce od Paola Piazzi. Někdy se na malířské výzdobě kapucínských chrámů podíleli zdarma řádní terciáři, kteří byli povoláni malíři. To je případ fulneckého konventního kostela a přilehlé rodety, pro něž tvořil Gottfried Herbert. Obraz se do kapucínských sbírek často dostával též jako dar, to je prvotně sloužil jinému účelu. To je například kopie obrazu Panny Marie Pomocné Pasovské, kterou obdrželi brněnští kapucíni roku 1644 od rentmistra Františka Antonina z Katány. Ten si obraz dle pamětní knihy konventu v Brně přivezl ze Sicílie. Setkáme se však i s opačnými případy, že výtvarná díla vznikala primárně pro potřeby kapucínů, ale vzhledem politickým změnám se dostaly do majetku jiných institucí. To jsou například plátna Felixa Antonina Schefflera, namalovaná pro řádový kostel svatý Máří Magdalény při hospicu v Českém Brodě. Ty byly spolu s oltáři, které byly osazeny po zrušení Českobrodského řádového domu Josefem II. V roce 1786 zakoupeny pro farní kostel ve Viticích. Mecenášem ze zbožných důvodů mohl být výjimečně i přímo malíř. To jsou případy Františka Xavera Karla Palka a Johana Lukase Krakera, kteří dodali své obrazy pro znojemský kapucínský kostel v roce 1757 pouze za cenu režijních nákladů. Od mecenášky si nechali proplatit pouze cenu pláten. Nejčastěji se však setkáme se situací, kdy řádový mecenáš dílo objednává u malíře a jemu následně i proplatí služby. Takto například vznikly obrazy Jana Krištofa Lišky pro řádový kostel v Mnichově Hradišti, které hradil a objednal Arnošt Josef z Valdštejna. Stinnou stránkou tohoto modelu, kdy obraz pro řádový kostel hradil a objednával dobrodinec řádu, byla skutečnost, že jeho vkus nemusel vždy vyhovovat samotným kapucínům, s nimiž věc nemusel konzultovat, což se ovšem stávalo spíše v ojedinělých případech. Jak už bylo uvedeno výše, kapucíni, zejména první generace bratří působící v českých zemích, se v souvislosti s řádovými pravidly bránili přehnané zdobnosti vybavení ve svých kostelích. To lze doložit například na kauze z roku 1634. Tehdy do Mikulovského řádového kostela svatého Františka z Assisi pořídil kardinál František z Dietrichsteina, patron a fundátor zdejšího kláštera, zcela nový hlavní oltář, který nechal celý pozlatit, což se ale z výše uvedených důvodů nelíbilo místním kapucínům. Výhrady dále vznesly i vůči obrazu v něm usazeném, kde se jim nezamlouvalo stvárnění jejich zakladatele. Olomoucký biskup však veškeré výtky kapucínů v italsky psané odpovědi stroze odbyl. Místo je moje, klášter je můj, oltář a oltářní obraz jsou také moje. Kapucíni z obavy ze ztráty tak významného podporovatele již neodporovali. Oltář, jehož podoba vzhledem k výše uvedeným skutečnostem by pro nás byla velice zajímavá, se bohužel nedochoval do současnosti, když schořel během požáru klášterního areálu v roce 1784. Skutečnost, že šlechtičtí patroni jednotlivých kapucínských kostelů a klášterů radili výzdobu interiéru, se někdy mohla promítat i do faktu, že v některých případech do obrazu zakomponovali symbol, jenž měl připomenout jejich mecenářství. Jako příklad lze uvést oltářní obraz z kaple svaté Anny v kostele Tří králů v Mnichově Hradišti od Jana Jiřího Hertla, na němž svatá Anna učí znát malou panu Marii všechny valdštejnské zámky. Od nastíněního systému, jak vznikala pro potřeby kapucínů v českých zemích obrazová výzdoba, obraťme svou pozornost k jádru příspěvku, to jest na Petra Brandla ve službách kapucínského řádu. Ten vytvořil celkem tři díla, které jsou s kapucíny spojeny. Jedná se o obrazy Panny Marie s Ježíškem a svatým Josefem zachraňující duše v očisty, stigmatizace svatého Františka z Assisi a zázrak Panny Marie Rotrnburské. V rámci nich Petr Brandl vystupuje v obou výše uvedených rolích. To jest jako umělec, který za svou práci přijme honorář, i jako malíř, jenže zároveň zbožným dárcem svého díla. Pojďme ale už k prvnímu obrazu. Panna Marie s Ježíškem a svatým Josefem zachraňující duše v očistci. Plátno bylo vytvořeno Petrem Brandlem pro arcibratrstvo Ježíš Maria Josef za zesnulé, které bylo založeno v roce 1694 při Hradčanské loretě, která byla a je ve správě kapucínského řádu.
Konfraternita vznikla z popudu císařského rady Václava Ferdinanda z Lobkovic, patrona Lorety, ve spolupráci s vedením Českomoravské provincie. Po dobu existence bratrstva se obraz patrně nacházel v loretánské kapli svatého kříže, která byla určena pro pobožnosti členů bratrstva. Obraz byl znovu objeven až v roce 1999 a Brandlovo autorství, které je nyní již přijímaným faktem, bylo určeno na základě formální analýzy Petrem Svojanovským. Kapucíni si spolu s Václavem Ferdinandem od existence konfraternity slibovali další rozvoj kultu Lorety jako poutního místa. K tomu bratrstvo opravdu velice dobře napomohlo, protože do roku 1699, tedy pouhých 5 let od jejich založení, evidovalo již přes 40 000 členů. Tento velký počet však nebyl zdaleka konečný. Z jednotlivých tisků arcibratrstva se dozvídáme, jak počet členů postupem času neustále narůstal. K roku 1767 dokonce čítalo přes 2 miliony 33 tisíc členů, kteří pocházeli téměř z celé Evropy. Nejednalo se ovšem o živé členy, protože to bratrstvo bylo vždycky společenství živých mrtvých, takže v tisících je vlastně uváděn celkový počet vstupů od založení bratrstva. Důvodem, proč se bratrstvo tak rychle šířilo, bylo privilegium, kterému umožňovalo mechanismus zřizování filiálních bratrstev. Poutníci, kteří totiž navštívili pražskou Loretu, ať už z blízkého či širokého okolí, se zapisovali do tohoto bratrstva s tím, že po návratu do své farnosti mohli doma založit pobočné bratrstvo Ježíše Maria a Josefa Zasnulé, čím se vyhnuli zdlouhavému procesu zakládání a získali i stejné odpustkové nadání jako primární konfraternita při pražské Loretě. Příkladem takovýchto pobočných bratrstev při arcibratrstvu Ježíš Maria Josef jsou v Čechách například konfraternity Bernardicích, Ústí nad Orlicí, Vimperku, na Moravě pak například Počtátu. Za faktem, že tato konfraternita nabyla mezinárodní charakter, stojí mimo jiné okolnost, že do ní vstupovali příslušníci kapucínského řádu nejen z Českomoravské kapucínské provincie, ale jejich spolubratři z okolních provincií, kteří zakládali jeho pobočky i v domovských provinciích, čím se bratrstvo velice rozšířilo. Arcibratrstvo zaniklo spolu s ostatními náboženskými bratrství v roce 1783. Jak jste slyšeli, dějiny samotného bratrstva lze na základě bohatého pramenného materiálu velmi dobře popsat. To však neplatí pro historii samotného Brandlova obrazu, který je s tím nepochybně spojen. Ústředním bodem malby je dvojice Panny Marie a žehnajícího Ježíška. Hlavní kompoziční linie však vede mezi Madonou a andělem, který jednu z duší osvobozuje, což je akcentováno i gestem lehce upozadněného svatého Josefa na pravé straně. Ve spodní části obrazu se nachází nápis informující o založení zmiňovaného bratrstva. Petr Svojanovský upozorňuje především na typickou esovitou siluetu Panny Marie, dále pak na postoj žehnajícího Ježíška či gesto svatého Josefa, typické prvky Brandlovy tvorby. Dílo řadí do Brandlova raného období nejen na základě této formální analýzy, ale také ve vztahu k dílu Jana Rudolfa Bisse. Dále předpokládá, že Brandlův obraz mohl být umístěn na oltáři bratrstva. Tato raná datace se však stává lehce diskutabilní, pokud dílo konfrontujeme s dobovým modlitebním textem Lauritánische Blumengarten z roku 1700. Autorem díla byl kapucín Josef Vytásek z Bíliny, kustod a sakristián pražské Lorety. Ve svém textu čtenářovi nabízí rozmanité modlitby vztahující se k jednotlivým kaplím v celém loretánském komplexu. Text, který je zároveň průvodcem i modlitební knihou, je specifický dvěma rysy. Některé modlitby totiž vyzývají diváka k vizuální kontemplaci, aby se modlil za pomoci vlastně těch výtvarných děl, která na oltářích vidí, a zároveň ta výtvarná díla na těch oltářích jsou zachována v grafických listech, které doprovází tu modlitební knihu. Tisk je tedy dobovým svědectvím stavu Lorety a její výzdoby okolo roku 1700. Jak bylo řečeno výše, bratrstvu měla být dedikována kaple svatého kříže. Zde se na hlavním oltáři nachází plátno s dušemi v očistci doplněné sochou ukřižovaného. Oltář vznikl roku 1692. Na náklad hraběnky Kolovratové kříž byl dodán až ve 30. letech 18. století. Podle Tomáše Malého a Pavla Suchánka v publikaci Obrazy očistce měl být právě tento oltář nadán odpustkovým privilegiem. Brandlův obraz svaté rodiny s dušemi v očistci naopak autoři označují jako memoriální obraz bratrstva.
modlitby Lauretánische Blumengarten příslušné k této kapli, která je zde označená jako Dušičková či kaple bratrstva Ježíš Maria Josef, navádí čtenáře, aby se modlil za vykoupení duší v očistci. Samotný výjev svaté rodiny, zachraňující duše, se v tisku vyskytuje dvakrát. První grafika, tu vidíte po levé straně, doplňuje modlitby v Dušičkové kapli a vyobrazuje panu Marii s Ježíškem v náručí, kterého předkládá Bohu Otci. Ten drží v rukou blesky. Za svatou rodinou je náznak architektury, snad loretánského komplexu, nelze to pořádně rozeznat, dole je otevřený očistec. Tento grafický list se vztahuje k jedné z modliteb, ve které se prosí, aby Bůh shlédl z nebe a stáhl svůj hněv a byl milosrdný k duším v očistci, i díky oběti Krista, kterou věřící Bohu předkládá. Modlitba tedy jasně navazuje na gesto Panny Marie i Boha Otce z blesky. Druhý grafický list, z vašeho pohledu na pravé straně, je vložen na konec první části tisku, na kterou navazuje kniha samotného bratrstva. Zde jsou zrcadlově na oblacích nad otevřeným očistcem vyobrazení Panna Maria a svatý Josef. Nad nimi se vznáší mladý Kristus s křížem v ruce. Pod vyobrazením je vytištěno pravý obraz chválihodného bratrstva Jesus Maria Josef za zesnulé v Praze u Mariánské Lorety. Ikonografický motiv svaté rodiny, zachraňující duše z očistce, je v českém prostředí ojedinělý, ne však v evropském. Téma duší vysvobozovaných panou Marií z očistce můžeme v italském malířství nalézt již ve 14. století. Kompoziční schéma vyobrazení očistce ve spodní části a konkrétního přímluvce v horní části se začíná objevovat v druhé polovině 16. století. Brandl s tímto typem obrazu mohl být obeznámen prostřednictvím četných grafických listů. Jedním z nich, který je Brandlově kompozici velmi příbuzný, je například tisk dle Pietra Antonia di Pietri, označovaný jako Santa Maria del Suffragio v Livornu. Základní rozvržení kompozice je totožné s Brandlovým dílem. Ačkoliv se nedá říci, že by Brandl své dílo dle tohoto tisku s jistotou vytvořil, s tímto typem kompozice musel být nějakým způsobem obeznámen. A následně ji přetvořil do svého autonomního díla. Tomáš Malý a Pavel Suchánek vidí jasnou provazbu mezi druhým grafickým listem, uvedeným v tisku Lauretánische Blumengarten, ten vidíte uprostřed těch reprodukcí, a Brandlovým dílem. Při jejich zkoumání tématu, tedy autorů očistce, se však zaměřovali především na komunikaci mezi jednotlivými obsahovými vrstvami, mezi očistcem a daným přímluvcem nebo svatou rodinou, jakou roli tam hraje dělící linie. Dle našeho názoru je však díky porovnání výše patrné, jak inovátorsky naopak k tématu v rámci českého prostředí Brandl přistoupil. Grafické listy, doprovázející tisky, vážící se k bratrstvu na Loretě, vždy vyobrazují svatou rodinu jako celek a v osově symetrické kompozici. Brandl však do kompozice vnesl více dynamiky a pohybu. Výjev postavil na dvojici Ježíška a Panny Marie, která zároveň komunikuje s andělem slétajícím k očistci. Kompozici tak akcentoval výrazný diagonální pohyb i za cenu určitého potlačení postavy svatého Josefa. Tato inovace pak dle našeho názoru staví do jiného světla i druhou verzi obrazu, která byla označena jako předchůdce Brandlovy malby, ale samozřejmě není zařazena do Brandlova díla. Obraz je viditelně horší kvality. Pokud na tento typ kompozice budeme hledět jako na v českém prostředí inovátorský, je na snadě považovat kvalitnější malbu Brandlovou za prvotní. A druhé dílo, které nyní vidíte na slajdu, jako jeho mladší variantu. Petr Svojanovský dataci Brandlovy malby staví také na dvou záznamech loretánských inventářů z roku 1850 a 1925. První inventář uvádí obraz bratrstva Ježíš Maria Josef z roku 1694 v loretánské klenotnici pod číslem 34 bez udání autora. Rukou je však k textu dopsáno, že se nachází v kapli svaté rodiny. Jenom upozorňuji, že se jedná o jinou kapli než kaple svatého kříže. Na Loretě je hodně kaplí. Obdobně vypovídá i druhý záznam z roku 1925. Na základě výše uvedených informací lze zhodnotit, že vzhledem k existenci několika variant obrazu nelze s určitostí říci, o jakém obraze záznamy z roku 1850 a 1925 hovoří. Tento doklad datace Brandlova obrazu je tedy nedostatečný. Naopak v návaznosti na spis Lauretánische Blumengarten lze uvažovat, že Brandlovo dílo vzniklo až po roce 1700, kdy byl tisk vydán.
Pokud by Brandlova malba v kapli již roku 1700 byla, jistě by byla v tomto modlitebním spise vyobrazena tak, jako ostatní výzdoba oltářů v Loretě. Naopak lze spíše předpokládat, že původní memoriální obraz bratrstva z roku 1694 měl podobu publikovaného grafického listu v Lauretanische Blumengarten, čemuž nasvědčuje i text pod ním uvedený. Vzhledem ke skutečnosti, že obraz mohl vzniknout až po roce 1700, to je z povídání tisku Lauretanische Blumengarten, můžeme vyslovit i novou domněnku z hlediska donátorství obrazu. Mecenášem Brandlova obrazu by mohla být Eleonora Karolína z Lobkovic, dcera zakladatele bratrstva Václava Ferdinanda z Lobkovic, který zemřel v roce 1697. Ta pocházela z bílínské větve Robkoviců, provdaná však byla za Filipa Hyacinta Filéma z Lobkovic z rovnické větve rodu. Po vzoru svých rodičů, kteří jsou oba pohřbeni v pražské Loretě, se stala její velkou mecenářskou, mimo jiné je donátorkou kaple svatého Františka. Pro zdejší hlavní oltář nechala v roce 1718 namalovat obraz s námětem stigmatizace svatého Františka z Assisi, jehož autorem je právě Petr Brandl. To však nebyla první zakázka, kterou mu svěřila. Už v roce 1710 si u něj objednala obraz svatého Vavřince pro hlavní oltář kostela stejnojmenného zasvěcení v Mirošovicích, kde držela patronátní právo. Mirošovice totiž spadaly pod bílinské panství, jehož byla majitelkou po smrti svého otce. Je však třeba zdůraznit, že se jedná o hypotézu, kterou se nepodařilo pramenně podložit. Druhý Brandlův obraz vzniklý v kapucínském prostředí nese námět stigmatizace svatého Františka z Assisi. Jak už bylo uvedeno výše, dílo si u Petra Brandla v roce 1718 objednala Eleonora Karolína z Lobkovic pro hlavní oltář kaple svatého Františka v Račanské Loretě. Ta v tomto období procházela bouřlivým stavebním rozvojem, které vyvrcholilo stavbou honosného průčelí. Eleonora Karolína se v roce 1716 zavázala, že na stavbu kaple poskytne 1000 zlatých, které však nakonec nepokryly všechny náklady a musela ji během roku 1718 ještě dofinancovat. Se stavbou kaple se započalo v roce 1717, konkrétně 10. dubna, kdy se začaly zednické práce, jež skončily 21. června. Práci provedla stavební firma Krištofa Dizenhofera. Poté proběhla malířská výzdoba kaple, včetně kupole ukazující svatého Františka vznášející se na ohnivém voze. Dne 2. října pak byla holá kaple benedikována a na svátek svatého Františka v kapli konaly se první náboženské obřady. V roce 1718 byl dokončen hlavní oltář, který dodal řezbář a sochař Matěj Václav Jakl. Pro něj dodal obraz právě Petr Brandl. K osazení došlo 6. října, jak nás informuje výkaz nákladů, které zaslal do roudnice loretánský zákristián Josef Vitášek. Konsekrace oltáře proběhla 25. října. Stigmatizace svatého Františka je zde vyobrazená tradičně. Klečící světec s otevřenou náručí přijímá Kristovy rány, světelně je však nejvíce akcentovaná jeho tvář, která hledí na nebeské zjevení. Na pozadí, na pravé straně, potom můžeme rozeznat bratra Lea, který si stíní tvář právě před tím nadpozemským zjevením. Na druhé straně u světcových nohou je vyobrazena otevřená kniha a lebka. Již Jaromír Neumann upozornil na možnou inspiraci této malby v díle Francesca Trevisaniho. Tento vliv je možné podepřít i existencí grafického listu dle Trevisanovy malby. I v tomto případě je zajímavé porovnání se spisem Lauretanische Blumengarten. Spis byl vydán před rozšířením kaple a vznikem Brandlova obrazu. Grafika otištěná v rámci kaple svatého Františka ukazuje, že Brandl na původní malbu navázal v jejím ikonografickém tématu. Svým zpracováním ji však pojal zcela nově s využitím vlivů soudobých uměleckých děl. Poslední Brandlův obraz, o němž budeme hovořit v rámci našeho vystoupení, nese námět Zázrak Panny Marie Rotenburské. V roce 1718, to je ve stejné době, kdy prokazatelně dokončil plátno pro hlavní oltář kapli svatého Františka při Hradčanské Loretě, se Petr Brandl zavázal kapucínům dle provinčních letopisů vzděku za uzdravení z těžké nemoci k namalování obrazu s motivem Panny Marie Rotenburské, za nějž nechtěl požadovat žádný honorář. Sochu Panny Marie, která pochází z Rotenburku am Neckar, dostali roku 1602 hradčanští kapucíni darem od císařského tajného rady Jana Barvícia z Fernemondu.
K Madoně se váže několik zázraků a legend, z nich nejznámější je několikarý tajemný návrat sochy z pokladnice Rudolfa II. Zpět do hradčanského kláštera. Tuto legendu právě zachycuje votivní lunetový obraz od Petra Branda, který zdobí oblouk nad kaplí v hradčanském kapucínském kostele. Do této kaple byla roku 1694 ze zimního chóru přenesena i samotná divotorná socha a je zde umístěna i v současné době. Socha byla po celou barokní dobu hojně navštěvována poutníky, protože se z jejího přičinění děla mnohá zázračná uzdravení. Brandl se k vytvoření díla zavázal v roce 1718, ale za jeho života se mu ho nepodařilo dokončit. Vzhledem ke svému bohemskému způsobu života ho musel totiž zastavit jako záruku, že uhradí dlužní nájem své bytné z územě Polexéně Kamerlóny. Malíř chtěl svému zavázku i přes tuto skutečnost dostát, jak víme z jeho dopisu z 12. června 1731 odeslaného z Hradce Králového, kde byl tehdy uvězněn kvůli neplacení dluhů. Dopis adresoval tehdejšímu kvardiánovi Hradčanského konventu a přislibuje v něm, že se pokusí o vydání zastaveného obrazu. Kapucíni se na základě malířova sdělení obrátili přímo na Zuzanu Kamerlóny. Ta jim však oznámila, že jí Brandl v této věci ani nenapsal a obraz odmítla vydat, dokud nebudou vůči ní uhrazeny umělcovi pohledávky. O čemž nás informuje její dopis adresovaný Hradčanskému kvardiánu z 18. července 1731. Ohledně Brandla připomíná svoje velmi špatné zkušenosti s ním, doslova o něm píše, že špatně drží slovo a ještě hůře platí. Splácení dluhů však nikdy nedošlo. Po Brandlově smrti Zuzana Kamerlóny i tak obraz bezplatně předala kapucínům jako zbožní dar, přičemž malbu dokončil Jan Jiří Schmidt, žák vídeňského malíře Petra Strudela. Na Velikonoce v roce 1736 tak mohl být obraz konečně slavnostně zavěšen na své místo v Hradčanském kostele. Obraz výše uvedenou legendu podává velmi výpravně. Ač to nemusí být ze strohé kompozice zcela zřejmé. Zázračně navrátivší se socha Panny Marie Rotembruské je vyvýšena na několika stupních schodů. Dle legendy se o jejím návratu měli kapucíni dozvědět díky zazvonění zvonu u vrat kapucínského kláštera, kde pak sochu také nalezli. Na to upomíná vznášející se anděl se zvonečkem na levé straně. Soše Madony se kladí skupina kapucínů se značně dramatickými gesty vyjadřujícími údiv nad zázrakem. Kapucín klečící nejblíže soše je tradičně označován jako svatý Vavřínec z Brindýzy, který přivedl první kapucínskou misii do Čech. Jeho přítomnost může dokládat i například padlý ďábel na levo. Svatý Vavřinec byl totiž horlivým bojovníkem proti herezím. V Praze s nekatolíky vedl mnoho disputací a i samotné zakládání kapucínských klášterů severně od Alp na počátku 17. století lze vysvětlit jako cílenou rekatolizační snahu. Přemožený ďábel ve spojení se svatým Vavřincem zde tedy mohou symbolizovat kapucínský řád, podporující opětovné prosazení katolického náboženství. Doposud nezodpovězenou otázkou zůstává problematika předlohy kompozice tohoto díla, jehož námět nemá žádné předstupně, na které by Brandl mohl navázat. I přes velmi kvalitní kompoziční zpracování s vyvýšenou Madonou a postranními skupinkami postav, rozpohybovanými vzrušenými gesty, lze o předloze uvažovat. Velmi značnou kompoziční podobnost vykazuje obraz Antona Salerta z cyklu založení kostela Panny Marie v belgickém Altenbergu. Styčné body lze nalézt ve výrazně vyvýšené milostné soše, jejím spodobnění i skupině klanících se mužů. Dílo Antona Salerta na své důkladnější zpracování bohužel ještě čeká. Pokud existuje grafika k této malbě, která by mohla být ideovým předobrazem Brandlovy kompozice, není doposud známa. Je možné uvažovat i o totožné předloze obou těchto malířských děl, kterou však Brandl o 70 let později přetvořil dynamičností gest a barevností transcendentální události do uměleckého jazyka 18. století. Závěrem lze shrnout, že v prostředí kapucínského řádu, jak ukázaly obrazy Petra Brandla, nejčastěji vznikala výtvarná díla prostřednictvím mecenášů, kteří jejich vyhotovení hradili a i objednávali. Kapucíni sice mohli dobrodinci doporučit konkrétního umělce, od něhož chtěli dílo vytvořit, často ale rozhodovala především volba benefaktora, který si malíře zvolil, například dvě osvědčené spolupráce či pozitivní reference na něj, například Liška Hertz. Někdy se představy kapucínů a mecenáše mohly dokonce rozcházet,
což mohlo způsobit jisté pnutí mezi nimi, viz Mikulovský případ. V méně častých případech dostali kapucíni od malíře jeho díle darem z náboženských důvodů, pálko, kraker, ceregety. Či obrazy vytvořili výtvarně nadaní kapucíni, piazza, či jejich řádoví terciáři, již byli povoláni malíři, Herbert. Vzhledem všem výše uvedeným příkladům a i s přihlédnutím k okolnostem při dodávání také sochařských či řezbářských prací vyslovujeme jistou skepsi nad potenciální tezí, že by si kapucíni výtvarná díla někdy sami objednávali. Napříč řádem maximálně prokazatelně fungovala doporučení, zejména pokud umělec pro kapucíny pracoval opakovaně. Konečné slovo však měl vždy mecenáš, který zajišťoval finanční stránku, pokud tedy obrazy či jiná díla nebyly dodána darem, či nevznikla pomocí vlastních zdrojů, myšleno mimo jiné prostřednictvím řádových malířů. Dále je nutné podotknout, že nutné finanční operace měly v řádu na starosti apoštolští syndikové, kteří se rekrutovali z řad významných terciářů, obvykle radní města, jelikož členové řádu v souladu s řádovými pravidly nesměli nakládat s penězi, což však opět stěžuje situaci z hlediska pramenného dochování. Je tak třeba zdůraznit, že pramenná nouze v řadě případů stále zabraňuje objasnění otázek týkajících se okolností a mecenářství nejen u výtvarních děl v kapucínském řádu. Například v případě Brandlových obrazů jsme provedli zevrubné archivní rešerše pramene kapucínské provenience v provinčním archivu, v provinčních análech, v kronikách Hradčanského konventu, ale nic se nám nepovedlo najít, co by objasnilo okolnosti, které problémy nastíné v tomto textu. Nevíme tedy, kdo je mecenášem Brandlova obrazu vytvořeném pro luteránské náboženské bratrstvo Ježíš Maria Josef za zesnulé, či kdy byl tento obraz přesně vytvořen. Děkuji vám za pozornost. Tak já děkuji tady za všechny posluchače za poutavou přednášku. Otevřu krátkou diskusi. Já jsem měl připravit jeden dotaz a vy jste mi vlastně zodpověděl tím těmi posledními větami. Mě by samozřejmě zajímalo i jako člověka, který se zabývá těma nástěnýma malbama, jestli vedle vlastně samotné té otázky mecenášství, tedy placení toho, nebo jako objednávky těch děl, jestli tam prostě je možné dohledat třeba nějaký jako koncept celkové té výzdoby, protože tam zrovna třeba v té loretánské kapli nad tím Brandlovým obrazem je tedy ten svatý František na ohnivém voze. Já tam trošku spekuluju jako s autorstvím malíře Pešiny, což byl Brandlův žák, ale není to jako ještě ověřené, ale vlastně by mi zajímalo, jestli tam mohl být nějaký kontakt mezi tím malířem, který dělal tu nástěnou malbu a který dělal ten oltář, nebo jestli i když třeba ten objednavatel samozřejmě měl velké slovo, tak jestli třeba z řad kapucínů mohl někdo jako navrhnout celkový ten koncept výzdoby, ale to jsem rozuměl, že teda žádné takové jako indicie nejsou, ale pokud ano, ještě budu rád, jestli mi na ně upozorníte. Jo, tak já krátce zareaguju. Tak co se týče toho určení autorství toho Tomáše Pešiny z Čechorodu, tak to bude těžký. Sice mám dochovaný účet za tu malířskou výzdobu, ale není tam uvedeno, kdo to namaloval. Jo. Druhá věc, třeba Mnichovo hradiště si opravdu celý vybral Valštejn, jak bude, který obrazy tam budou, jak to bude přesně vypadat, a ty kapucíni do toho nemohli nic moc mluvit. To stejné bylo v případě toho Mikulova. Ale zase máme třeba doklady, třeba ze zákup, který jsou teď v žalostném stavu a tu výzdobu už nikdy nikdo neuvidí, tak že fungovaly doporučení a kapucíni si vybírali umělce, který pro ně třeba malovali už v Žadci a předkládali to tomu dobrodinci nebo spíš úředníkovi, který měl na starosti ty peníze, a ten na základě jejich doporučení potom toho umělce skutečně povolal. Takže nějaké doporučení jsou, ale je to vždycky případ od případu. A opravdu někdy opravdu se ty představy toho řádu mohly lišit od toho, co chtěl ten dobrodinec, a ten stejně rozhodl. Protože ten, kdo platil, rozhodoval. Děkuji. Ano.
Já bych jenom doplnila, že já tam cítím to, co tam cítíte vy, že tam možná nějaká, jako, nějaká idea je a že ji někdo vedl, ale v těch pramenech to opravdu není doložený, protože kapucíni, jak bych to řekla... Směli disponovat těma penězi. No, ale do těch pramenů samozřejmě jako velmi stroze zapisovali, co se tam děje, ale když si vezmeme jakoby celý kontext té Lorety, tak je to mariánské poutní místo. Hlavní oltářní obraz má svůj význam mariánský. Po stranách jsou dvě významné kaple, kterým byla věnována největší pozornost svatého Františka Antonína Paduánského, což jsou zase františkánští svědci. A celé to jakoby nějakou myšlenku má, i když potom jdeme po těch jednotlivých kaplích, ale v prameně to prostě založené zatím není.